Když teďka zavřeš oči a představíš si školu v roce 2030, jak by podle tebe měla vypadat? A jak vlastně poznáme, že se vlastně revize podařila? Tak samozřejmě rámcový vzdělávací program je jenom jedna část té změny. Mm-hmm. Musí na to navazovat nějaká podpora, implementace, aby to ty školy dokázaly to, co my vymyslíme v tom RVP, nějakým způsobem přenést. A musí být přímá podpora těch učitelů, to je důležitá věc, kterou v tom chci zmínit. Mm-hmm. Ale když se ten celý proces podaří, tak by mělo dojít k určité změně na těch školách, tak, aby opravdu odcházeli z těch škol žáci, kteří jsou samostatní, zodpovědní a vlastně jsou připraveni na ty výzvy, které je čekají, protože svět se mění, mění se rychle, přichází technologické změny, řešíme lidská práva, řešíme různé aktuální otázky a naši mladí lidé na to musí být nějakým způsobem připraveni a připraveni na to, že budou změny, které ještě my teď ani nevíme. Takže ta škola by měla fungovat tak, že dá tu aktivitu hodně na stranu žáků a bude podporovat jejich samostatnost, odpovědnost a budou si moct žáci sáhnout na nějaké vlastní projekty a realizovat vlastní nápady. Tak to je moje představa. Startují nám revize RVP a s tím souvisejí pracovní skupiny. A mě by zajímalo, co ty pracovní skupiny vlastně dělají. Mm-hmm. Tak máme celkem tři typy pracovní skupin. Jsou to koncepční pracovní skupiny, koordinační a pracovní skupiny pro vzdělávací oblasti. A každý typ té skupiny má trošičku jinou úlohu v celém tom systému. Když začnu odzadu, tak pracovní skupiny pro vzdělávací oblasti, tam je nám to docela známo i z minulosti, tak ty mají ten hlavní úkol zrevidovat ty samotné obory, ty očekávané výstupy v těch jednotlivých oborech, charakteristiky vzdělávacích oblastí a další texty v tom RVP. Ale aby to mohli udělat, tak podle dokumentu hlavní směry revize RVPZV mají nejdřív vytvořit určitou analýzu oboru, koncept vzdělávací oblasti a k tomu potřebují mít konkrétní jasné zadání, co vlastně mají vytvořit, aby si to každý netvořil podle sebe, ale aby to mělo nějakou jednotnou strukturu. A proto jsme zřídili koncepční skupiny a hlavně tu základní koncepční skupinu. Jejímž úkolem je právě konkretizovat to zadání hlavních směrů do úplně toho konkrétního mustru pro ty vzdělávací oblasti. A proto ty koncepční skupiny začínají v předstihu, začínají už poslední týden v červenci, aby právě někdy do půlky září zhruba byly schopny vytvořit ten mustr a mohly začít ty pracovní skupiny pro vzdělávací oblasti. Kromě té základní koncepční skupiny, tam máme ještě speciální koncepční skupiny a to jsou pro klíčové kompetence a gramotnosti a pro průřezová témata. A každá má v tom systému zase nějakou svoji roli. Ty klíčové kompetence, oni samozřejmě budou obě ty skupiny přispívat teď i k tomu zadání pro ty pracovní skupiny pro vzdělávací oblasti, ale posléze se překlopí do toho, že klíčové kompetence vezmou všechny ty klíčové kompetence a budou vytvářet jakési mapy rozvoje nebo vývojová kontinua těch jednotlivých klíčových kompetencí. A to je jejich vlastně primární úkol. Plus určitou metodiku, jakým způsobem zapracovat ty klíčové kompetence a případně gramotnosti do těch jednotlivých oborů a vzdělávacích oblastí. Ta skupina pro průřezová témata, tak ta má za úkol vytvořit koncepci těch průřezových témat, to znamená vytvořit jednotlivé obsahové okruhy, které se realizují v průřezových tématech a nastínit, jakým způsobem by se to mělo dělat. Mm-hmm. To znamená, jestli nějaký obsah půjde třeba přímo do oborů, protože už je víc oborový, nebo zůstane samostatně to průřezové téma. Takže to je zase primárně. A zase je tam tedy ten přesah do těch oborů, protože musíme vědět, co tedy bude v oborech a co zůstane samostatně. A ještě jsem nezmínila koordinační pracovní skupiny, které máme tady nahoře. A to jsou skupiny, které jsou trošku mezi těmi koncepčními a těmi pro vzdělávací oblasti. A jejich základním úkolem je hlídat konzistenci toho daného stupně vzdělávání nebo konzistenci z pohledu společného vzdělávání.
To znamená, že společně s koncepční skupinou budou vytvářet nějaké požadavky na očekávané výstupy, nějakou metodiku, jakým způsobem formulovat ty očekávané výstupy, a zároveň budou hlídat to, že ty, třeba ty očekávané výstupy jsou na stejné úrovni, že jeden obor to nemá moc konkrétní a druhý moc obecný a tak dále. Takže teď se přidají během srpna, už začnou svoji práci, budou spolupracovat s koncepčními skupinami i v rámci toho zadání a v rámci postupné konkretizace toho zadání z hlavních směrů. A potom budou dostávat ty jednotlivé výstupy z těch oborových skupin a budou společně s nimi vlastně jim dávat nějakou zpětnou vazbu a hlídat tu konzistenci. Je to obrovské. Chtěla bych vidět, co ty považuješ jako největší výzvu tohohle celého procesu. No, největší výzva je, že je to poměrně robustní systém, ale je to záměr právě, abychom se ohlídali a nejeli úplně v těch zajetých kolejích jako v minulosti. Takže ta největší výzva je to jako to celé skoordinovat a tak, aby se prostě dařilo ta komunikace mezi těmi jednotlivými skupinami a došli jsme společnému výsledku dobrému. Uh-huh. A ještě mi řekni, jaká je tvoje osobní motivace celého tohle procesu? Já mám dvě děti na konci prvního stupně. Takže když to dobře půjde, tak je zastihne ještě už ten revidovaný rámcový vzdělávací program a to je prostě moje největší motivace, protože chci, aby z nich vyrostly opravdu samostatní, zodpovědní lidé, kteří se nestarí jenom o sebe, ale i o své okolí. Super, já ti moc děkuju, Katko. Já taky děkuju.